Takže čautě, zdraví vás Stav Devil a chtěl bych vás uvítat u mý poslední přitožky. Velice se omlouvám za tu první, za ty první lagy. A ještě bych chtěl říct, že v dalším díle to bude se mnou i kamarád. A vlastně v tomto díle to bude o tom, jak vlastně rocket jumpovat. Jumpovat, nebo já nevím, jak tomu budete říkat, ale Spirem. Vlastně ono je to samé, co normální rocket jumpování, ale tady potřebujete na to flare gunu. Potom máte ještě libo scorchot a libo ještě detonátor. A vlastně v tomhle je taková zase jiná taktika. V tomhle je vlastně to, že když vyletíte, držíte mezerník, control a šipku dopředu, tak můžete kliknout na obě tlačítka v myši a takhle si vlastně odstřelíte rovnou. Je to úplně u všech, a je to zase na bossovi turbo, jinak to nejde. Můžete vidět, že na něj přistanete a oberete mu, teď jsem mu bral 600 damage. Tak toho já vlastně dělám se vším, co umí lítat. Potom možná udělám ještě se Spirem, ale nemám tu zbraň, takže možná za chvilku. Ale musíte si dát bacha, protože u téhle zbraně vlastně máte problém, že to strašně ubírá. Víte, že jsem se sice dlouho rocket jumpoval, ale prostě player jumpoval, nevím, jak tomu říkáte, ale mám jenom 80 životů. A teď uděláme jenom jeden tah, teď naposledy už jsem mrtvej. Takže si na to musíte dát bacha. Takže jinak, já jsem takhle hrál asi 3krát za Pyra, byl jsem nadšený, že to umím a hned jsem rovnou umřel. Vidíte, a největší je pozor, když máte málo životů a přestanete u toho bosse zrovna, takže ho rovnou tím zabijete. Ne, jakoby, že máte málo životů, nemůžete se prostě, že ho zabijete, ale když chcete utíct, tak máte málo životů, abyste prostě se odstřelili a umřete. To se taky může stát. Musíte si u tady Pyra dávat hodně bacha na životy. Tady. A teď si ukážeme vlastně jak na to. Je to velmi jednoduché, skočíte, zmáčknete mezerník, držíte ho a control. Skočíte, zmáčknete mezerník, držíte ho a control. A teď už jenom stačí, abyste oba tlačítka na myši klikli a už umíte takhle vlastně se střílet. Musíte to dávat jakoby dozadu, aby vás to odrazilo. A jinak, když to dáte pod sebe, ano, mění se mapa, takže to nevím. Takže vlastně tak se stane to, že vás to neodrazí a poletíte do boku. Moc se omlouvám za to, že teď se to bude načítat. Doufám, že vám to nebude dělat nějaký potíže, ale tak si to musíte klidně přetočit. Teď budu povídat jenom, co budu točit. Budu točit ještě Counter-Strike, když mě prosil kamarád. A budu točit ty karetní triky. Druhý nebo teď video ještě 2 videa. A jedno z toho bude vlastně ten Counter-Strike a jedny karty. Nevím, co to je. A to je jedno, hlavně, že se vezmu Pyra, chci vám to ukázat, protože to je. Tak tady jsme 2 bosové. No já nejsem moc, já ho nemám rád, takže se přepnu. Mám to možná udělám potom trošku. A budeme hrát. Vlastně na téhle mapě vám chci ukázat, jak se dostat tam nahoru. Je to docela těžší než na Pyrovi a Soldierovi. Jo, dobrý, teď jsem se slyšel zvuky. A vidíte, že prostě když střelíte pod sebe, tak vám to moc nehodí. A když střílíte jakoby do boku, tak vás to docela odhodí. A teď se ukážeme, jak se dostat tady nahoru. Takže takže by vám to moc zabralo čas, tak potřebujete vlastně udělat to, že se musíte odrazit od nějaký věci. A tady už jenom takhle střílím. Nemusíte to dělat, můžete to dělat znovu, ale pořád padáte, tak vlastně uděláte to, že se odrazíte od nějaký věci. Teď na to kliku, je to velmi těžké na Pyra, ani já to ještě moc nezvládám. Nevím, jestli to zvládnu teď. A vidíte, že teď mám málo životů, za chvíli umřu. To je vlastně potíž, no
teď vyhrajeme. A taky musíte dát bacha, že tady vám ubírá pád, kde se možná zabijete pádem. No a tohle asi pro toto video bude všechno. Doufám, že se to taky naučíte a chcete tady si hrát na nějaký neprofesionály. Takový závidí, že to umíte. A čau!